Já mám za sebou velmi náročný a dlouhý období, který začal rokem 1998, kdy jsme s Orionem založili label, který se jmenoval Terrorist Posse. A začali jsme vydávat desky, vydávali jsme vinily, CDčka, časopis, dělali jsme mejdany a celý to bylo hodně punkový, syrový a nezávislý. S tím, že přibližně v roce 2006 jsme se rozhodli to ukončit a založit label, který se jmenuje Big Boss. Což samozřejmě byl skok do úplně jiného světa, protože ten label už funguje na mnohem větší obrátky, věnujeme se tomu naprosto naplno, ta věc je legální, na rozdíl od toho naprostého alternativního šílenství, který jsme prožívali dřív. Máme za sebou 25 hudebních releaseů, x knížek, DVDčka, spousty koncertů, klipů, turné a spoustu další aktivity. Ten důvod, proč jsme zakládali vlastní label, byl naprosto jednoduchý. To bylo to, aby jsme mohli vydávat vlastní muziku a nemuseli jsme ji vydávat někde u nějakých pamerdů na major labelech, takže proto jsme měli vlastní label, aby jsme si to mohli dělat naprosto po svém. Založili jsme vlastní kapelu, která se jmenovala PSA, společně s Orionem, která funguje taky v tomhle složení já a Orion od roku 98. A vydali jsme společně tři desky. První byla deska Repertoár, potom přišla deska Rap'n'Roll a do třetice jsme natočili desku, která se jmenuje Epilog. S tím, že já jsem v roce 2008 vydal věc, která se jmenuje Gorilla vs. Architekt, což je moje solová deska a myslím, že naprosto jasně demonstruje můj přístup k rapu, k muzice, k tomu, jak to chci, aby to vypadalo. Že chci, aby ta věc byla svým způsobem žánrová, čili neustále je to samozřejmě rap, zároveň chci, aby byla experimentální, protože mám pocit, že i tahle disciplína, která je tradiční a klasická, tak potřebuje mě v sobě mít nějaký experiment. Já momentálně intenzivně pracuji na své nové desce solový a tahle věc by měla být na přelomu jara a léta 2013. Znova je to deska, kterou dělám naprosto na krev. Znova je to deska, kterou dělám s pocitem, jako kdyby měla být moje poslední, nebo jako kdyby byla moje první. Docházíme, že člověk nikdy nevlastní žádný kredit a pozici, že vlastně to neustále další a další prověřování sebe sama. A to publikum to prostě musí cítit, že ta věc je udělaná naprosto animální energii a chci, aby ta deska taková byla. Čili znovu jsem pozval hodně zajímavý hosty, mám připravený hodně zajímavý a netradiční postupy, přitom to skutečně bude znova rapová deska, nebude to určitě věc, která se snaží o nějaký alternativní hip-hop nebo o něco, co by se mělo hrát v uvozovkách na vyšší formy, ale chci, aby to bylo ortodoxní věc, která v jádru experimentuje. No a teď důvod, proč jsem tady na hithit.cz. Ten důvod je naprosto jednoduchý a banální, a to je to, že bych chtěl znova udělat vinyl, protože poslední vinyl, který jsme udělali v roce 2006, už je zaprášené a chtěl bych udělat věc, která je nová, která využívá těch nejmodernějších technologií, jak se vůbec vinyl dá udělat. Chci udělat luxusní otvírací obal, pořádnou, těžkou, vysokogramážovou desku. A můj plán je takový, že jedna část nákladu bude potisklá normálně ve fabrice offsetem a druhá část nákladu potisknu já sám vlastníma rukama sítotiskem s tím, že hodlám do toho ještě vstupovat volnou rukou, domalovávat to, podmalovávat to, dopisovat tam věci. A to je vlastně moje nabídka, jakože pokud se se mnou budete spolu podílet na výrobě tohoto produktu, tak nejenom, že si můžete vybrat jednu tady z těch variant, ale dostanete tu desku vlastně dřív než ostatní, dostanete ji o týden dřív, než půjde na trh. A to si myslím, že stojí za úvahu, takže milujme vinily a milujme rap.